Dovolte, abychom vás přivítali při sledování prvního z řady pořadů, v nich se budeme zabývat aktuální problematikou zdrojů energie a jejím využitím. A co bude obsahem našeho pořadu? Napřed se soustředíme na aktuální dění v energetice, pak si přiblížíme výsledky naší ankety v Poděbradech, představíme firmu zabývající se stavbou slunečních elektráren. Samozřejmě nezapomeneme na aktuální zajímavé informace týkající se šetrných ekologických technologií, jejich politických, ekonomických a právních souvislostí. Na závěr vás pozveme na některé zajímavé akce a setkání týkající se aktuálního dění. Japonsko dne 18. září 2013 oznámilo, že na nátlak veřejnosti odpojilo z provozu poslední atomový reaktor u města Ohi. Jednalo se o poslední z 53 již odstavených japonských atomových reaktorů. Celkový výkon atomových elektráren se ve světě tímto opět snížil o další desítky tisíc megawatt. Jedná se o druhé zásadní odstavování atomovek z provozu po odstavení 9 německých závodů. Němce hodlají Belgie, Švýcarsko, Itálie a severské státy následovat. Další vyspělé země, jako například Rakousko, nedovolilo stavbu a spouštění atomových elektráren vůbec. - 22. srpna se technicky vyspělé Japonsko obrátilo na celý svět s žádostí o pomoc při likvidaci nezvládnuté pokračující jaderné katastrofy ve Fukušimě. Ve Fukušimě pokračují úniky stovek tisíc litrů vysoce radioaktivní vody do Tichého oceánu. Dochází tak k ohrožení života jak oceánských ekosystémů, tak milionů lidí, kteří jsou na nich existenčně závislí. Jako metoda zastavení úniku radioaktivní vody bylo Američany navrženo hloubkové zmražení reaktorů. Mnoho otázek však vyvolává předpoklad, že vytvoření ledové obálky bude trvat do roku 2015. Mezitím však hrozí další úniky radioaktivních látek. Česká odstupující vláda, proslulá celosvětově svojí zkorumpovaností a nekompetentností, v posledních hodinách své existence 21. srpna 2013 rozhodla o zastavení podpory obnovitelných zdrojů energie a posílení pokračující závislosti České republiky na převážně ruském zemním plynu, ropě a jádru. Čeští politici vedení předchozím i současným prezidentem dlouhodobě usilovali o zastavení jakéhokoliv rozvoje ekologických energetických technologií. Rusnokova odstupující vláda tak svým posledním hlasováním potvrdila věrnost výsledkům sovětské okupace z roku 1968, zajisté nikoliv náhodou právě v den, kdy si ji občané České republiky i Slovenska připomínali. V České republice koncem léta nepřekvapilo, že bývalý mluvčí antiekologa Václava Klause Radim Ochvat zamířil do společnosti ČEZ, kde má informovat o dostavbě Temelína. Avšak je otázkou, o čem vlastně bude informovat, když o dostavbě má být dle Lidových novin z 22. července rozhodnuto až za 2 roky. Občané České republiky byli měsíc před parlamentními volbami ve dnech 17. a 18. září potěšení zprávou v médiích o zlevnění konečné ceny elektrické energie pro zákazníky. Česká mainstreamová média shodou okolností opět zapomněla informovat, že k masivnímu zlevňování silové elektřiny v Evropě, již je český energetický trh součástí, došlo díky masivnímu nárůstu instalací větrných a slunečních elektráren. Tyto bezemisní a ekologické zdroje i v době krize vykazují 20 až 30% meziroční růst instalovaného výkonu. Prezidentem České republiky Milošem Zemanem byl uveden do postu velvyslance v Rusku hrdina Sovětského svazu a bývalý kosmonaut, europoslanec Vladimír Remek. Jeho úkolem bude řešit lidská práva i Temelín. Nesmí si ale poplést, pro koho pracuje. Mezinárodní agentura pro energii ve své aktuální výroční zprávě uvedla, že produkce energie z obnovitelných zdrojů v příštích letech opět poroste. Do 3 let by dle Mezinárodní agentury pro energii mělo využití větru, vody, slunečního záření a biomasy v celkových číslech předstihnout plyn.
Jak naše anketa ukázala, i na ulicích Poděbrad mnozí lidé mají o příští energetice jasno a spíše by upřednostnili obnovitelné zdroje energie. Určitě bych podpořil ty obnovitelné zdroje, ale ne v tom smyslu, jakým se to udělalo před těma 5 nebo možná už více lety, že se to podpořilo až moc, takže z toho profitovali jenom někteří, ti solární baroni a tak dále. Určitě bych podporoval bioplynové stanice, ale zase ne v nějaký míře, aby to devastovalo ty pole. To samé hledat další nějaké vodní zdroje, kde je vítr, tam můžou být větrné elektrárny. Určitě, když už ty elektrárny 2 máme, tak ty by měly být maximálně bezpečný, domyslet nějak to úložiště toho odpadu. No a s tím rozšířením to opravdu nevím, ale určitě bych nedával kolik 7 miliard nějaké americké nebo ruské firmě. Ideální by byly samozřejmě vodní zdroje, vodní elektrárny. Jak jsem naznačil, ty větrní mlýny nejsou ideální z hlediska estetiky v přírodě. Jsou i jiné zdroje energie, než co běžně jako lidé znají. Jak z toho fyzikálního vakua vlastně vědci zjistili, že to má obrovskou energii, to vakuum, ale to asi těžko se dostane ven, takže musíme vyjít s tím, co máme. V každém případě atom bych jako vynechal, že? To si myslím, že není ta správná cesta. No a ty obnovitelné zdroje si myslím, že pro nás budou přínosnější. No, aby tady ty lidi ještě mohli nějaký pátek být, že? Jsou zdroje, které by pro obyvatelstvo bylo mnohem lacinější, ano, jenomže vzhledem k tomu, že oni chtějí prostě ty elektrárny získat velký prachy, tak to neuskuteční. Už jsme teda stará generace, ale děti nebo dítě máme, vnoučata, tak co ty jako, že jo, na to se musí taky myslet, že jo, po nás přece nebude potopa. Jak jsme na začátku pořadu slíbili, součástí její představení osobnosti, která se dlouhodobě věnuje ekologickým tématům a energetice. Naším prvním hostem je Jan Beránek, jehož jsme zastihli na veřejné debatě ve městě Tišnově, kde se projednávala otázka uvažovaných úložišť jaderného odpadu na Vysočině, v lokalitě Kraví hora a v místech útlumu těžby uranu. Jan Beránek docestoval do Tišnova až z dalekého Amsterdamu, kde v současné době působí jako ředitel klimatické a energetické kampaně organizace Greenpeace. Tím, že se taky zabývám věcmi kolem sebe a opravdu mě strašně štve, když úřady prosazují vlastně navzdory lidem nějaké nesmysly, tak jsem se v podstatě v rámci volného času věnoval svého času i problematice výstavby přehrad v České republice, což byl takový megalomanský projekt ještě ze 70. let, kdy se mělo vybudovat více než 200 přehrad, vlastně zabetonovat každé údolí v České republice, které šlo. A v posledních letech nebo po roce 2000 tohle úředníci znovu oprášili, vytáhli a vlastně se to snažili prosadit s tím, že by v těch obcích vznikly stavební uzávěry a vlastně počítalo by se skutečně s tím, že těch 200 přehrad vyroste. To mě teda opravdu naštvalo, protože to bylo úplný nesmysl. Takže jsem začal organizovat vlastně takovou iniciativu, jmenovala se Stop přehradě, oslovili jsme občany z těch desítek lokalit a podařilo se nám po asi roce a půl úsilí skutečně dosáhnout zásadní revize toho strategického dokumentu. Vláda změnila svoje rozhodnutí a dneska sice se několik desítek přehrad má ještě postavit, ale jich jenom asi třetina, ale především ty podmínky ochrany území, podmínky toho, jak se bude vyvíjet život v těch obcích dotčených, tak jsou dneska diametrálně lepší, takže z toho mám poměrně velkou radost. Já jsem Jan Beránek a celoživotně se věnuji ekologickým problémům. Přivedl mě k tomu už, když jsem studoval na gymnáziu, vlastně když jsem kolem sebe viděl, jak se lidé chovají nezodpovědně, jak neudržitelné je třeba nakládání s odpady, spotřebovávání zdrojů, které zjevně dojdou třeba už za několik desetiletí a vlastně nikdo si z toho nic nedělá a ten spotřební mechanismus funguje, jako by se nic nechumelilo.
Já jsem z tohoto popudu zakládal ještě s kamarádem Hnutí Duha v roce 1988, čili ještě za toho starého komunistického režimu. Dělali jsme tedy nějaké happeningy, informační aktivity a vlastně v 90. letech se nám podařilo vybudovat poměrně velkou organizaci, která vedla kampaně k energetice, k lesům, k zemědělství a k některým dalším tématům. Tam jsem pracoval v Duze asi 15 roků a poté vlastně jsme dospěli k závěru, že nestačí lidem dávat informace nebo jenom se snažit ovlivňovat rozhodování, pokud ti lidé, kteří rozhodují, tak vlastně nechtějí naslouchat nebo jsou třeba zkorumpovaní. A rozhodli jsme se pokusit vstoupit do politiky, takže spolu s několika desítky kolegů jsme vstoupili do Strany zelených a v té jsem potom vlastně fungoval skoro 3 roky jako předseda. Dali jsme té straně nový program, vybudovali jsme ji organizačně vlastně ze spodu, protože tehdy byla v troskách a podařilo se nám dosáhnout vlastně prvních volebních úspěchů v krajských volbách, v senátních volbách. No a potom vlastně tam došlo k výměně vedení, já jsem odešel a oslovila mě organizace Greenpeace z Vídně, což je regionální pobočka, která vlastně pokrývá nejenom Rakousko, ale i takzvaně východní Evropu, to znamená Slovensko, Polsko, Maďarsko, Bulharsko, Rumunsko. A já jsem tam pracoval 18 měsíců jako koordinátor energetické kampaně pro ně, s důrazem právě na ty 3 země Visegrádu, kromě České republiky, protože ta fungovala samostatně. A potom se objevilo místo přímo v ústředí organizace Greenpeace v Amsterdamu, tak jsem se přihlásil do konkurzu, vyhrál jsem a teď vlastně už více než 6 let pracuji z Amsterdamu. Původně jsem vedl globálně protijadernou kampaň, dnes mám na starosti vlastně kompletní energetiku, mám pod sebou vlastně 3 týmy lidí a děláme věci, které se soustředí od práce teď ve Fukušimě v Japonsku po té jaderné havárii přes omezování třeba expanze uhlí v Číně až po budování rozsáhlých obnovitelných zdrojů třeba v Brazílii nebo i konec konců v rámci Evropské unie, která má poměrně progresivní energetickou politiku. Do budoucna vlastně teď v Greenpeace probíhá docela zajímavá změna nebo projekt reorganizace, který by ty kampaně podle mého názoru zaměřil ještě více k podstatě těch problémů, že bychom se nevěnovali jenom technologiím, ale skutečně konzumnímu způsobu života, toho, že vlastně korporace mají mnohem větší moc dneska v většině států než třeba lidé, komunity. A rádi bychom vlastně nasměřovali ty kampaně trošku i tím směrem, abychom podporovali místní iniciativy komunity, aby se lidé sami organizovali, třeba i s využitím technologií obnovitelných zdrojů a vlastně vybudovali si tak znovu nějaké pozice, ze kterých budou lépe ovlivňovat to, jak se rozhoduje na státní nebo i mezinárodní úrovni. Takže to je věc, která mě teď zajímá. A dlouhodobě samozřejmě nevím, jak dlouho tam zůstanu. Já jsem vlastenec, takže se rozhodně chci vrátit do České republiky dřív nebo později. A pokud bude čas a bude nějaká příležitost, tak bych ještě chtěl zkusit něco jiného. Třeba mě zaujala práce v sociálních službách. Začátkem července jsme se vypravili na oslavu 20. výročí založení firmy Solartech, které se konalo v Rožnově pod Radhoštěm na náměstí a vyspovídali jsme jejího pana obchodního ředitele. De facto před 20 lety touhle dobou byla založena naše firma Solartech a dneska po 20 letech existence rozvíjení fotovoltaiky, de facto jsme byli pionýry v České republice, jsme se rozhodli nějakým způsobem se připomenout a sami sobě a i lidem v okolí dát vědět, že už jsme tady nějakou dobu. A napadlo nás, že co je nejlepším cestou do budoucnosti a řekl bych, že nejlepší cestou jsou právě naše děti. A proto jsme se rozhodli uspořádat celou oslavu formou dětského dne, aby se to všichni lidé užili. Jak vás napadlo založit tenkrát před 20 lety v době, kdy fotovoltaika byla opravdu v plenkách, řekl bych celosvětově, takovou firmu, která by se právě touto technologií zabývala? A jaký byl vlastně vývoj? Dá se říct, že v roce 1993 parta nadšenců z bývalé Tesly z výzkumu se začala zabývat uplatněním polovodičů právě ve fotovoltaice, jelikož fotovoltaika do jisté míry jsou právě polovodiče. A tito lidé založili firmu Solartech a začali vymýšlet, jakým způsobem sestrojit tento fotovoltaický článek a začali se zabývat výrobou fotovoltaických článků a následně fotovoltaických panelů. Celá ta historie potom směřovala k stavbám elektráren na střechách, na školách, na různých institucích
A samozřejmě jako spousta jiných firm jsme stavili některé celky i na polích pro naše investory. S pozoruhodným vystoupením při projednávání zákona o obnovitelných a podporovaných zdrojích energie vystoupila ve slovenském parlamentu poslankyně za stranu Obyčajní ľudia Olano paní Helena Mezenská. Mají anebo nemají její slova co říci také k české situaci? Pán predsedajúci, vážení páni, ja sa hneď v úvode priznám, že do rozpravy k tomuto zákonu som mala pripravených ďaleko viac vecných argumentov, rozborov, analýz, ktoré som si vlastne priebežne pripravovala, odkedy som mala možnosť si tento zákon o obnoviteľných zdrojoch do rúk zobrať. A som veľmi smutná a som veľmi pobúrená tým, že opäť tento zákon traumatizuje tento parlament. A ja neviem, či som pripravená teraz, a čestne priznávam, pod vplyvom aj silnej emócie a veľkej rezonancie, vôbec, či som schopná o niečom podrobne hovoriť, pretože uvedený zákon, ktorý je predložený do parlamentu, pre mňa nie je ničím iným, iba spredmetnením a smotnením dvoch veľkých obchodov. Jeden obchod má objem 225 miliónov eur, druhý obchod, o ktorom hovorím, a vy viete, o ktorom hovorím, je to ten arbitrážny súd, má objem 260 miliónov eur. Ja som presvedčená, že občania si toto nezaslúžia. Že rozpočet, ktorý je napätý, ľudia, ktorí sú nútení bez práce boriť sa s existenčnými problémami, si od tejto vlády, ktorá im sľubovala istoty, nielen právne, ale aj sociálno-ekonomické, že naši ľudia si toto od vás nezaslúžia. A preto jediná otázka, do ktorej ja skoncentrujem celú moju energiu a môj postoj, bude spočívať v tom, čo s tým pán minister, čo s tým pán premiér, lebo ja som presvedčená, že sledujete túto rozpravu, a čo s tým aj vy, pán spravodajca, pán Kondrot, obaja sa tu dnes červenáte. Čo s týmto idete robiť? To budeme ďalej v tomto pokračovať? To budeme tu o tomto celý čas básniť a vy budete takto mlčať? A budeme takto tunelovať tento štát? Máte kúsok charakteru? Máte kúsok svedomia? Štipku citu? Dokážete sa postaviť a povedať, opúšťam tento úrad? Alebo donekonečna nás budete vyšťavovať ako opozíciu v podávaní mimoriadnych návrhov na vykonanie poslaneckých prieskumov? Ste vy vôbec ľudia? Ste vy ľudia? Ešte koľko dôkazov potrebujete, ktoré vás usvedčia v tom, že nehráte na bránky verejného záujmu? Ešte čo preto to musíme urobiť? Čo s tým, pán minister, chcete robiť? Ja verím, že vy máte aspoň kúsok charakteru. Že máte aspoň kúsok svedomia a ja od vás, ako aj od premiéra, čakám, že tento zákon stiahnete a zjednáte nápravu. Ja viac nedokážem sedieť ani na hospodárskych výboroch, ani v takomto parlamente, ktorý nepracuje pre ľudí, ktorí potrebujú túto pomoc, ale všetko, čo predkladá a schvaľuje, pracuje proti ním, má kontraproduktívny účinok. Prestaňte s tým. Ja vás vyzývam, ak nechcete pracovať pre tento národ, odstúpte. Odstúpte. Vyzrel čas, sme na konci. Prestaňte s tou hrou. Mňa tá ilúzia, ktorú tu tvoríte cez médiá, cez cenzurované médiá viac nebaví. My nie sme suverénny štát, ako to hovorí premiér. Nie sme suverénny štát, pretože ak by sme boli suverénnym štátom, určite by ste nám toto nepriniesli do parlamentu. Čo ste vyjednávali? Čo ste v tomto zákone vyjednávali, mi povedzte. Nic ste nevyjednali. Pristúpili ste iba na tieto vydieracké praktiky a na riešenia, ktoré vám takto podsunuli. Prestaňte s tým, vám hovorím. Tento štát nemá na to, aby donekonečna podporoval rozmáry oligarchov ani nadnárodných spoločností. A keď dnes tento záväzok od vás nepadne, ja nie som človek rečí, ale činov. Ja zajtra zbieram podpisy poslancov, ktorí sa postavia za odvolanie premiéra aj ministra. Toto si naozaj od nás naši ľudia, ktorí vám dali dôveru, nezaslúžia. Toho klamstva a tej ilúzie bolo dosť.
K aktivitám, které usilují o propagaci ekologické a decentralizované energetiky, již několik let patří také Evropský týden udržitelné energetiky, jehož letošní vítěze v jednotlivých kategoriích hodláme postupně představit. Letošním vítězem v kategorii managementu energie se stalo město Koprivnica v severním Chorvatsku. V krátkém spotu se podíváme, co všechno se koprivnickým povedlo. The Croatian city of Koprivnica adopted a new policy in 2011 that required all public buildings to be constructed as low-energy or passive buildings, with the aim of achieving the EU 2020 targets for energy efficiency. This new policy has already been implemented through a first major project, the creation of a large residential neighbourhood providing high-quality housing for young families and low-income citizens at an affordable price. This project has also generated strong improvement in the know-how of local construction companies. Meanwhile, this newly acquired construction expertise has been successfully tested in the conversion of a former army barracks into a low-energy kindergarten and the building of a new Palace of Justice. V některém z příštích pořadů se pokusíme přinést vám ještě rozhovor se slovenskou paní poslankyní Mezenskou, přiblížíme si více větrnou energetiku a samozřejmě nezapomeneme informovat o aktuálním energetickém dění doma i ve světě a také situaci atomového průmyslu ve Spojených státech amerických.